Nejkrý bude to. Až zuby cvakne. A do mě neuhodí, no. Jo, on má pofr. A naježí se, jo? Prosím, on je naježenej. No, co to je? On je naježenej. Mati! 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 Matíku! Mati, popřed! Mati! To není pravda, to je to. No, zase jsi ten šumák. Mati! Pozor, on to vyraží. Tu hlavu dobře, ještě to ubo. Mati! Ještě jednou! No, po mně nejde.